Dobrý večerní zprávy. Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 20.10.2019. Vedle mne sedí samozřejmě Vladimír. Vladimírku, já tě tady vítám a zdravím. Děkuju. Tak. Taky tě vítám a zdravím. Ano, po delší době. No hlavně ti musím poděkovat. Ano. Protože nebej tebe, tak tady dneska nesedím. No, tak víš dobře, že jsem tvoje dobrá víla. Takže jsem trochu Vladimírovi pomohla masáží, protože udělal nějaký špatný pohyb a nemohl se hýbat. Takže díky mému zásahu jste ho mohli slyšet ty 2 hodiny předtím a teď doufám, že vydrží i tuto hodinu. Hold je podzim a jak se říká, podzim se blíží, loupe mi v kříži. Tak to jen tak na úvod. Je teda lupu pěkně, že jsem musel oberlít. No, tak doufujeme, že už to bude lepší. No, je to lepší. Tak podíváme se na první zprávu. Dneska je takový divný den, hlásil, že bude hezky, ale nakonec to bylo tady zamračené. Aha. Takové zamlžené. Možná na horách někde bude hezky, protože to je jasný, že je to inverze. A dnes tedy se český prezident Miloš Zeman vrátil z nemocnice, kde strávil 4 dny v pražské ústřední vojenské nemocnici ve Střešovicích. Dnes tedy nemocnici opustil a ve středu se objeví ve sněmovně, kde promluví ke státnímu rozpočtu. Informoval o tom Jiří Ovčáček, prezidentův mluvčí, na svém Twitteru. Zeman byl v nemocnici od čtvrtka 17. října. Podle Ovčáčka nesouvisela jeho hospitalizace s ničím vážným ani akutním problémem, který by si žádal lékařský zákrok. Pobyt zdůvodnili v Hradu přípravou na státní svátek 28. října. Na něj chce být Zeman totiž absolutně fit. Zeman již nemocnici opustil a novinářům, kteří před ní čekali, zamával. Ovčáček zveřejnil na svém účtu na Twitteru příspěvek, ve kterém oznamuje, že prezidenta Miloše Zemana dnes čeká cesta z nemocnice do Lán. A cituji, teď asi překvapím, chci poděkovat valné většině novinářů, protože nepodlehli lživým a našeptávačům, šířícím v těchto dnech vymyšlené historky o zdravotním stavu pana prezidenta. Dnes odpoledne pan prezident odjíždí do Lán a ve středu, jak jsem ji říkala, vystoupí ve sněmovně. Svým dalším příspěvkem navázal na tento první, ve kterém píše, že nebude odsuzovat autory lživých zpráv o zdravotním stavu pana prezidenta. Soud nad nimi je v rukou toho, který každému spravedlivě měří dle jeho životní míry, zakončil mluvčí oznámení ohledně prezidentovy cesty z nemocnice. Tak, Vladimíre, co ty na to říkáš? Protože samozřejmě my jsme se také dozvěděli spoustu lživých zpráv a já jsem si vzpomněla jenom na to, jak se šíří nenávist, jak o tom informoval pan Rychetský, jaké má obavy o tom, že se šíří zlé pomluvy a vůbec zprávy a jedovaté, tak se zamýšlí nad tím, že by se nějak na Facebooku postarali o to, aby Facebook mazal, aby byl cenzurován. Co ty na to říkáš? No, má to 2 roviny. Za prvé, já jsem se taky dočetl, že prezident Miloš Zeman přijel do ústřední vojenské nemocnice na to, aby mu vyoperovali nádor, že je to zhoubný nádor, karcinom. A četl jsem to na nějaké té diskuzi a takové řeči, a tak tady je jasně vidět, že buď by ty naši lékaři, kdyby to byla pravda, byli opravdu boží, protože aby za 4 dny po takovéto operaci opustil docela veselé a dobře vypadající nemocnici, tak to by byl zázrak. A na druhou stranu je vidět, že se tady šíří ty nenávistné zprávy podle naprosto stejného scénáře. Tadyhle ty věci si vymýšlí nějaké zrůdy. To jsou lidi, kteří jsou zřejmě duševní mrzáci,
A ti si vymyslí, podobně jako to byl ten radní v Brně, ti si vymyslí nějakou zprávu, pustí ji na internet a samozřejmě tito havlérka, tato spodina společnosti, protože jinak se to nedá nazvat, tak se toho chytne a opakuje to jako mantru. A přesně tak naplňují ono Goebbelsovské heslo, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou, tak to opakují do nekonečna a potom lidé, kteří neposlouchají alternativu, nečtou alternativu, ale věří stále České televizi a českému mainstreamu, tak tam píší, ale nemusí to být zrovna jakoby nenávistně, ale v těchto intencích, že, že prezident je nemocný a tak dále. Prezidentovi bude bezmála 75 let, to je poměrně vysoký věk. A samozřejmě s přibývajícím věkem přibývá i neduhů, protože to tělíčko už je, protože to tělíčko je už přece jenom trošku opotřebované. A takto se ta nenávist šíří. A šíří se samozřejmě nejenom o prezidentu Zemanovi, a šíří se o všem. Budu o tom hovořit zítra v pořadu na té dopisy posluchačů. No a druhá rovina je Rychetský. Víte, ústavní soud, když tady vznikal, protože za minulého režimu jsme něco takového neměli, tak ten měl být takovým garantem práva, spravedlnosti bez ohledu na, řekl bych, politické dopady, politické zadání a bez dopadu nějakých tlaků. Hlavně dodržování ústavy. A hlavně bylo to, je to přesně tak, na dodržování ústavy a z toho vyplývajících zákonů. Pan předseda ústavního soudu Rychetský se v posledních dvou letech, on se zřejmě zbláznil, nebo je to stařecká senilita, já nevím, ale on se v posledních dvou letech chová jako další pilíř státní moci, a to v rozporu s nejvyšším ústavním činitelem, prezidentem republiky, protože jde proti tomu. A jestli proti němu, proti Zemanovi. A to byli kamarádi dřív. Ano, stal se z něj rival prezidenta. Ano. A já jenom se obávám, jestli pan Rychetský si nedělá nějaké takové naděje, že by mohl kandidovat na prezidenta, ale pokud vážení vydrží přímá volba, třeba teď ve sněmovně už tam padaly takové návrhy z úst Petra Fialy, že by se měla zrušit přímá volba, no samozřejmě, protože se jim nehodí hlas lidu, hlas boží, ale chtěli by rozhodovat oni, nad lidé, imbrubenč, tak pan Rychetský v podstatě dehonestuje, a to totálně dehonestuje, nestrannost ústavního soudu. Takže všechny výroky ústavního soudu já považuji za nerelevantní. Relevantní, abych řekl správně. Protože neodpovídají naší ústavě. Co se týče té jeho obrany nenávistných komentářů, tak si všimněme. Facebook maže, mainstream v diskuzích maže, všichni mažou, ale mažou ty příspěvky, které hovoří pravdu, které hovoří něco jiného, než co prosazuje establishment, než co prosazuje mainstream. A tak se na prezidenta smí nadávat, jakkoliv, tak se na, podívejme se na starostu Řeporyjí. Já se divím, že ty řeporyjští lidé tam přece nemůžou být, ty mají asi 3,5 tisíce lidí, tam přece nemůže být, jestli tam je 2,5 tisíce voličů, tak 2,5 tisíce idiotů, aby tam takovýhle člověka nechali. A nic se neděje. A on teďka nedávno dostal nějakou pokutu, ale on si klidně zaplatí, říkal. A já mám obavy, že Rychetský tam mluvil o té cenzuře právě ve smyslu alternativních názorů, alternativních webů, protože ty bych chtěl nejradši zakazovat. Ale protože se sám připojuje k tomu nenávistnému proudu proti prezidentu Zemanovi, tak se obávám, že to je demokracie v jejich podání. Ano, ale liberální demokracie, ale to není. To je plutokracie. To už není demokratické, vůbec nic. Takže asi to k tomu panu Rycheckému. A já se domnívám, že Pavel Rychetský, stejně jako Anna Šabatová, nejsou Petr Úl a další,
tak to nejsou ochránci demokracie v pravém slova smyslu z dob někdejšího starého Perikla, ale jsou to demokraté takového, řekl bych, trockého ražení. Jsou to trockisté, kteří tvrdí, že pravda je ta, kterou říkají oni, všechno ostatní je špatné. Přitom jsou to chartisté, kteří tady bojovali za práva, za svobodu slova a podobně. Také jsme tady chartu četli svého času a člověk by to i podepsal. A de facto, pokud se tato garnitura dostala k lizu, tak se chovají ještě hůře, než proti ty, čemu psali. Proti kterým se postavili, proti kterým psali. Tak je to skutečně paradox a hlavně, když předseda ústavního soudu mluví de facto o cenzuře. Ano. Protože to, co on a v ústavě označil máme za takové brutální výroky a tak dále, tak to de facto je cenzura, co on chce. V rozporu s ústavou, kde je jasně řečeno, že cenzura je nepřípustná. Jakákoliv cenzura je nepřípustná. Tak je to přímo, myslím, v článku 5 psáno. Nicméně ještě k těm chartistům. Ono se našlo pár slušných lidí, kteří zachovali, ale ještě víc, ještě fotografa, který tam píše o to, tak, kteří se chovají naprosto stejně tehdy a teď. To znamená, poukazují na svinstva, která se to establishment dělá, který se dopouští a bojuje za spravedlivou společnost. Tehdy i teď. Ale ti z té chartistické šlechty, která se dostala k lizu, i paní Šabatová, jak se jmenuje ta socioložka stará, taková Šiklová, tak nad nimi člověk, který je zná, tak se musí jenom útrpně usmát. Paradoxně jsou to lidé, kteří byli členy KSČ. Ano, ano, ano. Vys pan Rychetský. Přesně tak. A víš, že mě, Soně, nikdy napadlo, abych si nikdy jsem na to neměl čas ani myšlenky, abych si prošel. Věděl jsem, že tam bylo většina chartistů té šlechty chartistické, tak ta byla členy KSČ v době Dubčeka v Pražském jaru. No a protože neprošli prověrkami, tak se dali do charty vys paní Chramostová. A proč neprošli? No, protože už měli jaksi představu. Se. Ne, no tak oni se nehodili také z jednoho, víš, spousta lidí, těch 68-tníků, těch normálních lidí, pracovitých, kteří ty principy, které je oslovili a věřili tomu, že skutečně ten 68. rok, že to měla být obroda, tak ti se potom nehodili, ale byli tam i tací, kteří už měli nějaký úmysl, protože to, co se stalo v 89. roce, to de facto už mělo být v tom 68. Ano, ano. Ovšem říkám, to jedná se o takovou šlechtu, chartistickou šlechtu, to byli ti lidé, kteří věděli mnohem víc než ti ostatní a připravili to tak, že my všichni jsme, kdo jsme stáli na náměstích a iniciovali vznik občanského fóra a změn, které potom přišly, tak jsme vůbec nevěděli, která by je, o co se jedná. A o to víc potom ti lidé z nás, kteří jsme se tam takhle podíleli na tom, tak jsme teď z toho vývoje velice rychle byli vyléčeni a v podstatě se za to stydíme. Například já jsem byl požádán, abych jako pamětník a zakladatel občanský, jeden ze zakladatelů a spoluzakladatel občanského fóra vystoupil na vzpomínkovém večeru Brandýse na náměstí, kde bude velká sláva, tak a napsal ještě otázky na odpovědi na otázky do místních novin, tak jsem to odmítl oboje, protože nemůžu vzpomínat na něco, co jsem později odsuzoval jako komplot. Tak samozřejmě. A ještě navíc, pardon, mi bylo řečeno,
že to bude čistě vzpomínkové odpoledne a vzpomínkové články. Takže žádná a že politika. Se tam současná politika nesmí o to. Já jsem tam chtěl vystoupit, ale říct, jak jsem byl zklamán, jak se na to teďka dívám a všechno. A pokud by mi to bylo znemožněno, tak tam nemám co dělat. Tak když jsi mi řekl tady ty informace, tak já s tebou naprosto souhlasím a jsem ráda, že jsi se takhle rozhodl. Protože opět je to další škatulkování, co se smí, co se nesmí říkat, žádná svoboda. Je to hraní, je to docela hloupá hra. Na demokracii. Na demokracii. Podíváme se na další zprávu a budeme se v ní věnovat ČT. Okamura se tvrdě pustil do České televize. Lžete a podvádíte, už 5 let jste mě nepozvali do vysílání. Kolem České televize to vře. Ale co si budeme povídat, peníze mají velkou moc, takže já se domnívám, že ředitel České televize má takové finanční páky, že poslanci z vládnoucích stran budou zcela jistě, a to mám na mysli teda hnutí ANO, tak budou zvykláni. Nebudou, oni už jsou. Asi tak. No tak ono ještě se nerozhodlo, byl jakýsi seminář, v kterém se měl vedení České televize zpovídat a byla to opravdu trapa video, tady ty záběry z kamerové, tedy video, jak jsem říkala, byly natočené a můžete se na ně podívat, protože Xaver Veselý je umístil na svůj profil a dokonce na Sputniku, na článku, který právě tady o tom hovoří, tak tam najdete ty videa také s jeho vyjádřením. Já bych řekl, že nejlépe o tom komentoval na Parlamentních listech Jaroslav Foldyna, který tam nazýval o tom, co se na tom semináři, že byl v té komisi, tak co se tam dělo, tak já si myslím, že to bylo nejvíc vypovídající. Jo, protože aby komise řekla, ve své zprávě, výroční zprávu, aby je uváděl obě výroční zprávy v roce 2017 i 2018 předseda nebo generální ředitel televize ČT, České televize, aby je uváděl tyto výroční zprávy, které by měly být kontrolovány právě jeho práci, aby je uváděl sám a v podstatě tam naváděl tu radu České televize k tomu, že to je všechno v pořádku, tak Jaroslav Foldyna to napsal, nazval jako kozla zahradníkem, že to je naprostý nesmysl a přesto se to stává. Podíváme se tady na a ještě jednu věc, už byla vydaná zpráva, sociální demokracie vydala, tak ona už to není ani česká, ani sociální, ani demokracie. Jo, já bych řekl, že to je taková ta doznívající strana oligarchů a pomáhačů plutokracie a těchto těch, tak ty už vydali komuniké. Věrom to strana v podstatě. Tak vydali komuniké, že budou podporovat teda schválení těchto dvou zpráv, aby nedošlo k tomu rozvratu České televizi a přidalo se k tomu i velmi podstatná část poslanců ANO. Takže se dá předpokládat, že to schválí i KSČM, tak, aby to bylo většinou poslanecké sněmovny schváleno. Teda paradox. No a tak co bychom čekali? Já nevím, jestli to udělají ty komunisti, ale předpokládám to. Že by další vládní krize? No právě to oni nechtějí připustit. No a tím samozřejmě se budu ohánět jako argumentem, proč to tedy podpořit. Takže se podíváme. Předseda hnutí SPD Tomio Okamura se znovu obořil s kritikou na Českou televizi za to, že ho již 5 let nepozvala do pořadu Otázky Václava Moravce, přitom ale údajně tvrdí, že pozvání odmítá. Okamura v pátek večer na svém Facebooku obvinil Českou televizi ze lži kvůli své neúčasti v pořadu Otázky Václava Moravce. Tvrdí, že byl kontaktován paní Hanou Dobešovou, o koho se přesně jedná, neupřesnil, která se dotázala na diváckém centru České televize, proč již 5 let nebyl v pořadu. A pracovník ČT jí odpověděl, že jsem prý byl zván, ale
pozvání odmítám. Rozčil se Okamura, takže znovu opakuji. Již 5 let mě Česká televize nepozvala do hlavního politického diskuzního pořadu Otázky Václava Moravce, tedy nikoli, že mě pozvali a já jsem odmítnul. Prostě mě nepozvali. Jen proto, aby nebyly slyšet názory Tomia Okamury jako nejzapamatovatelnější tváře našeho hnutí, napsal a má naprostou pravdu. Šéf SPD opět obvinil zpravodajství České televize z toho, že je zmanipulované a současný systém financování České televize je diskriminační. Říká, více než 500 000 voličů SPD tak platí nuceně svými koncesionářskými poplatky politickou reklamu předsedům jiných politických stran, kteří v pořadu běžně vystupují, svého předsedu ale v pořadu neuvidí. To říká. Poslanecká sněmovna ve čtvrtek 17. října projednávala výroční zprávy o činnosti a hospodaření České televize z let 2016 až 2018. Po 5hodinovém jednání se ale k hlasování o jejich schválení poslanci nedostali. Opozice chce o nich opět jednat příští týden. Pokud sněmovna neschválí 2 výroční zprávy po sobě, musí být Rada ČT odvolána, což může vést i ke změně generálního ředitele České televize. Hnutí SPD ve sněmovně předložilo návrh na zrušení koncesionářských poplatků. Dále prosazuje neschválení výročních zpráv, odvolání Rady ČT a generálního ředitele televize Petra Dvořáka a také navrhuje přeměnit ČT na státní příspěvkovou organizaci pod kontrolou Nejvyššího kontrolního úřadu NKÚ. Opozice ale považuje vyostřené jednání ve sněmovně za politický tlak na vedení ČT. Poslankyně Miroslava Němcová z ODS rovněž tvrdí, že reforma nabízená SPD fakticky zavádí speciální daň na placení České televize, což ale SPD odmítá. SPD tvrdí, že Česká televize svými zpravodajskými a diskuzními pořady porušuje zákon. Zmanipulovaná ČT, kterou si ovšem musí občané nuceně platit, předvádí nadále zcela flagrantní porušování zákona, který přikazuje vyváženost vysílání. A místo rozhovorů, kde zaznívají také oponentní názory, ČT nadále utrácí miliony za pořady typu Otázky Václava Moravce, 168 hodin, Reportéři ČT či Newsroom ČT24, kde redaktoři opakovaně zcela nepodloženě špiní nepohodlné politické oponenty, tvrdí Tomio Okamura. A má pravdu. A já bych to ještě rozšířil. Záměrně neinformuje objektivně o dění v Evropě a ve světě. Zkrátka ona nemůžeme říct, že by lhala. Ona o tom neinformuje. A co se týče... To je takže to, je nevyvážená. Takže jaký, je nevyvážená, ano. Jaký ano, zákon... Samozřejmě, jaký zákon uvážní. K tomu se ještě ale dostaneme. Určitě budeš číst o Římě. Takže to nebudu před demonstracích v Římě. No tak... Máš to tady? Budu mluvit jenom takhle z patra, protože tak to nechám nějaká zpráva... komentář až na to, ale já chci říct jinou věc. Já chci říct to, že do České televize a Českého rozhlasu jako státních firem, podniků, nemá přístup stejně státem vytvořený a jmenovaný Nejvyšší kontrolní úřad, který má jinak přístup do všech státem kontrolních organizací a úřadů. Například teď státně Nejvyšší kontrolní úřad zjistil u paní Maláčové, že tam jsou 15-miliardové nedostatky nějaké, aniž by to blíže specifikoval, to znamená, že tam bylo nehospodárné nakládání s 15 miliardama na tom ministerstvu. Takže tam nemá přístup. No tak kde to jsme? Viděli jsme, jasně ukazoval pan Soukup na Barandově ty začerněné smlouvy, i když tady existuje zákon ústavou podporovaný, číslo 106 o svobodném přístupu k informacím, ale svobodný přístup k informacím neznamená, že vám tam dají začerněnou smlouvu, že tam vidíte jenom, že nějaká smlouva vznikla, že jinak legislativec, evropský legislativec, který se tím nejvíc zabývá, známý Oldřich Kužílek, tak ten tvrdí, že veškeré státní organizace, které
se brání zveřejnění podle zákona 106 těch smluv, páchají trestnou činnost a měly by být vyšetřovány a potrestány. Protože pokud platí zákon, tak má platit pro všechny i pro tyto instituce. To prosím říkal nedávno Oldřich Kužílek a já mu dávám za pravdu. Takže to je, ta Česká televize je výsměch. A navíc, ona nejenom že lže, ale ona manipuluje. Podívejte se, například, když byly v Maďarsku volby, tak tam ukázali, že byla tam malá skupinka tak páté koloně proti Orbánovi, ale že byla Budapešť plná, že tam bylo víc jak milion lidí na podporu Orbána a jeho politiky k migraci, to neukázala. Teď 19. října, včera, v sobotu, byly ohromné statisícové demonstrace v Římě a po celé Itálii na podporu Matea Salviniho, odstaveného v podstatě pučem od z voleb na základě demokratických voleb získaných výsledků. A viděli jste v České televizi nějaký záběr, já teda na ně nekoukám, ale čtu ty svodky takové a nic takového jsem tam nikdy neviděl. Ani to mainstream nepsal, zkrátka ticho po pěšině. A takhle já si nepředstavuju. Protože se to nehodí, samozřejmě. Vyvážené vysílání. Ano, to je další. No ale vem si i cenzura. Cenzura dokonce prezidenta, který se zmínil o Bakalovi. Ano, a oni to vystřihli. A to samý, jako Karel Gott vystřížený byl, když byl posledního interview v televizi, kde děkoval panu prezidentovi. A oni to taky vystřihli. Takže tady jasně vidět, komu slouží ta televize. A my si ji platíme. Já naprosto souhlasím s Tomiem Okamurou, ale nejenom s ním, ale i s dalšími subjekty, které tvrdí, že by se měla Česká televize zrušit jako státní nezávislá statutární organizace, měla by se z ní stát státní příspěvková organizace, to znamená, že by byli ti vedoucí pracovníci placeni podle tabulek, tak jako jsou třeba placeni ředitelé škol, a nikoli, aby si mohli se 7 miliardama nakládat, jak chtěli. To se potom nemůžeme divit, že tam a já se udivím i radě televize, že se odsouhlasuje panu generálnímu řediteli roční odměny okolo 2,5-3 miliony korun, kromě jeho milionových platů. Teď je to směšné, to je všechno z našich peněz a z peněz reklamy. No to je proto, protože jsou korupčení. Ano. Rada, podívej se, kdo tam sedí. To jsou lidi, prostě, kteří jsou přicuclí na ty cecíky té České televize. A ty smlouvy, o kterých jsi mluvil, které jsou začerněné, aby nebylo vidět, kdo teda to nakupuje, kdo ty služby tam bude provádět a tak dále, no to je z jednoho prostého důvodu, protože to je všechno provázané. A jak říkal i Foldyna, nebo pan poslanec Volný, to je malá domů. To jsou prostě peníze, které se rozkradou, které tím, že se navýší, nikdo pořádně neví, co ta firma za kolik a tak dále. A je to skutečně komplikované, provázané všemi možnými, prostě svými příbuznými a podobně. Navíc. Takže to je důvod, proč se začerňují firmy, které jsou na té smlouvě. Já jsem někde četl, myslím, že to tam psal Foldyna, že asi 5 firm, ve kterých má podíl generální ředitel Dvořák, tak má smlouvy, které jsou podepsané na jedné straně jim i jim, jo, na nějaké dodávání povídelních služeb, nikde se nedovíš, co to je za služby, jsou ani kolik za to jsou, ale v podstatě to je to samé, jako kdyby ředitel fabriky si udělal smlouvu na dodavatele a sám ze sebou. Takhle to tam funguje. Tam se jednalo asi, myslím, že to psal Jaroslav Foldyna, asi o 5 firmách, kterých je takhle no, ale zúčastněný. Pak tam má ještě firmu s manželkou. Ano, samozřejmě. Ano. A dělal si na tuto firmu, kterou už vlastnil předtím, než byl zvolen generálním ředitelem, kdy si nikdo nedohledal, přitom tam jsou komise na to a rada a tak dále, kteří jsou kompetentní k tomu, aby si to zjišťovali a je to jejich povinnost, tak si nedohledali nic a de facto na tuto firmu si v televizi dělal zdarma reklamu. Ano, tak to ano, je ano. Opravdu
opravdu tady u nás to je takový kocourkov, že naprosto chaotické, tady prostě nejsou žádná pravidla. My jsme ve společnosti, kde je tady zbytek pravidel a neustále se ty parametry snižují, takže skutečně tady je chaos. My jsme ve strašné společnosti. Zkrátka 30 let se tady krade, ani poledne se nedrží. Strašným způsobem se tady krade. A kdybychom takhle nenechávali si našimi volenými zástupci, konkrétně třeba toho Dvořáka nikdo nevolil, to si zvolila zase jenom parlament, tak bychom se tady měli tak, že by důchodci mohli mít 20 000 korun důchodu a žili by se při současných cenách a mohli by si žít daleko lepší, než žijou, jenomže právě tito oligarchové a tito zloději nás tady 30 let takovým šíleným způsobem rozkrádají. A nejenom oni, ale natahali sem i ty všelijaké mezinárodní, nadnárodní korporace. A já nemám důvod nevěřit v tomto případě Andreji Babišovi, když u Merkelové prohlásil, že každý, když ona tvrdila, že musíme dělat 2% na NATO, sama Německo to neudělá do roku 2050, tam budou mít 1,34. Taky předložil zprávu, že my 800 miliard až bilion korun v tomto rozmezí ročně odchází z České republiky ven. Přičemž za 30 let jsme tady, naši představitelé, nejvíc tam zatěl sekeru Kalousek a Sobotka, ale Kalousek suverénně tam hodí, tak máme 2 biliony dluhu. Ale od nás odchází téměř bilion každý rok a oni tady budou řvát, že nám tady dají pár desítek milionů nebo no, tak miliard. Oni vždycky zkoušejí, co si ten dotací stát nechá líbit. Podívej se na Poláky, ty si to prostě zarazej, ty to nepřipustěj. Ty jsou daleko víc pro národní a hlavně hájí si tedy státní zájmy, kdežto my jsme tady takový hlupáci, který všechno odkývají. Vzpomeň si na Teličku, jak nastavil parametry zemědělství, například zemědělství, kvóty. Ano, a mimo jiné tady Václav Klaus tomu ještě tleskal. No jistě, Václav Klaus. Protože říkal, že je to dobře, protože ty naši zemědělci budou tak úžasný, budou daleko lepší, takže vlastně je to dobře, že nemají dotace, protože oni se budou snažit, výkonnější. Budou výkonnější potom, ano. Ale Václav Klaus je pod tím rozkrádání republiky podepsaný a právě proto už jsem tady říkal, znovu opakuju, já jsem na jméno Václav Klaus alergický. Ale ještě o něm dneska uslyšíš. Tak a ještě jednu věc jsem chtěl tady k tomu říci, jak se tady rozkládalo. Vemte si, že pan dočasný premiér úřednické vlády Tošovský prodal desítky tun českého zlata v době, kdy bylo na nejnižší možné úrovni prodejní ceny, teda byly za zlato za posledních 200 let. A on to v té době prodal, takže my teďka máme prd. Všechno prodal on. A co za to dostal jako odměnu? No, velký kšeft někde v Mezinárodní bance. No, samozřejmě ne, když takhle. Další gauner, Singer. A dneska jsem četla, že prohlásil, že vlastně ta krize, o které se všude na západě mluví, zřejmě asi se nepodíval, jaké jsou výsledky, takže vlastně to není tak strašné. To mě přímo stalo husí kůže, protože pakliže on něco takového řekl, tak je to skutečně vážné. Navíc pan Singer, to je bývalý guvernér České národní banky, který stálými a na příkaz Bank of England v podstatě devalvacemi koruny, tak on si tím přišel se svými spolupachateli, abych tak řekl, asi na 3 miliardy korun těmi změnami těch kurzů a tak dále. A díky tím devalvacím my jsme sice zlevnili vývoz, zdražili dovoz, ale zdražili se nám taky ceny. A ještě jedna věc je, snad žádný stát v Evropě, vážení, si nenechal na svém území nacpat tolik supermarketů nadnárodních korporací jako v České republice. Máme jich na 10 000 obyvatel, já jsem posledně na 10 000 obyvatel, máme nejvíce
supermarketů cizích nadnárodních korporací v Evropě. Žádný jiný stát nemá na 10 000 obyvatelů, to je takový ten průměr, tolik supermarketů, jako máme my. A kdo za to může? My, lidé, politici, když byste to chtěli. Já jsem bojoval proti Kauflandu, dalšímu obchodňáku, jako lev, ty jsi toho svědek, když mě tady přijeli vyhrožovat až domů. A co to bylo platné? Nic. Prachy vždycky zvítězí, úplatky vždycky zvítězí. Ten supermarket tam je a zničená zahrádkářská kolonie, už dva lidi z toho umřeli. Tak posunem se dál. Ne, mě to rozčiluje. Podíváme se na Babiše, když už si ho měl tady v puse. Česko na slavnostním ceremoniálu intronizaci na Rohita představí premiér Andrej Babiš. Kromě banketu se má Babiš ale setkat i s představiteli dalších zemí. Babiš odletěl včera do Tokia a říká, budu mít vícero bilaterální schůzek, budu mít schůzku s prezidentem Brazílie, s prezidentem Německa, s premiérem Vietnamu, s japonským premiérem, se srbskou premiérkou a s dalšími politiky, vyjmenoval body svého programu. A s japonským premiérem Babiš mimo jiné probere prezentaci Česka v rámci letních olympijských her, ty se totiž mají konat v příštím roce v Tokiu. Bude tam znovu i thajský premiér, kde se snažíme prodat naše letadla a další premiéři. Doufám, že budou chtít také letadla, to dodávám já. Takže tam má člověk možnost za 5 minut vyřídit věci velice konkrétní, dodal Babiš. Tak to byla jenom taková krátká zpráva. Premiéra máme v Japonsku. No doufejme, že on je schopný obchodník, což teda myslím, že další reprezentace nemá takové schopnosti, tak doufejme, že alespoň toto, že tam nějak zajistí. A přitom ale je známé, že Japonsko nerado z východní Evropy bere zboží. Takže já bych byl spíš přivítal, kdyby podporoval naše obchodní vztahy stejně jako prezident Miloš Zeman s těmi velikými trhy, mám na mysli Ruskou federaci, Indii a Čínu. A co říkáš na to, že Japonsko, nevím, jestli to byl přímo premiér AB, že mluvili o tom, že ty olympijské letní hry by mohly být částečně i na Kurilách. Oproti tomu se teda Rusko postavilo a vyjádřilo se k tomu. To je zase provokace, protože Kurily jsou ruské od druhé světové války jako válečná kořist. A oni si je neustále nárokují. Přesně tak. Tak, proč si nenárokují? Já jsem to nedávno tady četl, když jsem četl kolonizaci. Když jsem připravoval ten cyklus kolonizace, tak jsem psal o těch všech, nebo hovořil o těch všech ostrovech, které patřily Japonsku se stejného období, to znamená roku 1905, těmi různými smlouvami. A po druhé světové válce, protože Japonci si na tom udělali základy, stejně jako na Kurilách, a po druhé světové válce mi sebrali Američani, a už si je zkrátka nechali a Japonci se nečílej. Ať už se jedná o ostrovy Guam, Wake, Guadalcanal. Jestli pak jste někdy slyšeli, že by Japonsko zneslo ostrou notu, že chtějí na Spojených státech vrátit tyto ostrovy, a jestli byly další, bylo jich celkem 12. Ani slovo. Rusové si vzali Kurily. Měli je, vzali si je zpátky. A je to neustále na talíři. Tak Japonsko se řadí k těm západním pokrytcům. No, Japonsko je, to je v podstatě loutka Spojených států. Asi tak. Takže teď se podíváme teda na toho Václava Klouze. Druhý prezident České republiky, profesor Václav Klaus, poskytl rozhovor Lidovým novinám. Promluvil v něm o Václavovi Havlovi, kterého považoval za velkého nepřítele změn. Co ještě o svém v uvozovkách prezidentském kolegovi řekl,
ptá se řečnicky Světová zpravodajská agentura a rozhlasová stanice Sputnik, která je součástí mediální skupiny Rusko dnes. V obsáhlém rozhovoru někdejší zakladatel ODS, ministr financí, premiér, předseda poslanecké sněmovny a český prezident Václav Klaus pronesl, že byl Václav Havel člověkem z jiného těsta. Promluvil také o tom, jak se spolu poprvé setkali podle Klause staršího. Na konci 60. let oba působili v redakční radě časopisu Tvář. Havla prý ale pak skoro 20 let neviděl. Uvádí se také, že prezident Klaus zastával naprosto odlišné názory, než jaké vyjadřovali ve svých textech lidé kolem Charty 77. Bylo to pro mě daleko více nalevo, daleko více do zelena. Bylo v tom ne intelektuálství, ale intelektuálština. Takový ten pocit, že majitelé klíčů k moudru vědí všechno lépe než my ostatní. Že oni mají řídit společnost, ne demokraticky lid. V tom nejlepším slova smyslu uvedl prezident Klaus, s čím tehdy ku příkladu nesouhlasil. Taky není divu, protože Charta 77 byl spolek komunistů, kteří byli jinými komunisty po létě 68, vyhnaní od válu a lizu. Podle jeho slov ale nedocházelo k tomu, že by za ním Havel nebo někdo z jeho lidí chodil, aby něco dělal jinak, spíš něco dělal tak po straně, řekl. A co tím měl na mysli? Volby v roce 1992 skončily naprostým šokem. Lidé, kterým se dnes říká Pražská kavárna a jimž se tehdy říkalo pravdoláskaři či havlisté, se vůbec nedostali do parlamentu. To pro ně byl absolutní šok, vysvětlil prezident Klaus. To byla ta doba, kdy se havloidi snaží infiltrovat všemožné politické strany, aby mohli škodit. Dále prezident Klaus řekl, že dotyční od té chvíle dělali, co mohli, jelikož se nesmířili s porážkou. To je podle něj srovnatelné s tím, jak se někteří v uvozovkách lepší lidi nedokázali smířit s porážkou ve volbách, kterou utrpěli před 2 lety. Dle slov ex-prezidenta, tak Václav Havel alespoň využíval své pravomoci, jako bylo například jmenování celé řady funkcionářů, jako například pak uvedl jmenování Bankovní rady České národní banky, ale nejvíce ke jmenování svých lidí do Ústavního soudu. Instituce, jejíž obrovskou váhu jsme tehdy nebyli schopni docenit a která by vůbec neměla existovat, říká tím, že připomněl dobu, kdy byl Ústavní soud třetí komorou parlamentu a například zrušil ústavní novelu volebního zákona, která byla přijata drtivou většinou nehavloidních poslanců. Havel a jeho poskoci byli vždy absolutní odpůrci demokracie. Tak, Vladimíre, s tím se dá souhlasit? Dá se souhlasit, ale řekl správně jednu věc. Ústavní soud je třetí komora parlamentu. A řekl bych, že je velmi důležitá vis církevní restituce. Ale připomenu jenom 3 fakta. Ex-prezident Václav Klaus 17. listopadu 1989 přednášel na Vídeňské univerzitě na ekonomické téma výhody československého socialistického plánování v ekonomice a velká výhoda pro ekonomiku 5 letek. Opakují datum 17.11.1989. Dále prohlásil více takových kožených. Kdyby bylo minimálně 10 takových kožených, neměl bych obavy o tom, že se česká scéna opět rozeběhne, myslím, ekonomická. A třetí věc, neznám špinavých peněz. Tak ti nemusím napovídat. Protože ekonomové vždycky musí jít v první řadě před právníky. To jsou jenom výroky Václava Klause. Tyto výroky nás stály, prosím nás, všechny občany České republiky, tehdy ještě Československa, ale České republiky, řeknu, mezi 2 a 3 biliony korun, které díky jeho a Třískově a Ježkově privatizaci byly rozkradeny.
Ono se také říká, že jeho výrok je utahování opasků, i když se k tomu teda Klaus nehlásí, že to neříkal, ale v té době to bylo docela jako často mu přisuzováno. Přisuzováno, ale prej to neřekl, opravdu to utahování opasků, to bylo převzato už z historie a novináři. Ale on v tom smyslu říkal, on třeba říkal, potom, když se dostal jako minister financí, tak říkal, že Československo nebo Česká republika by mohla za 20 let dosáhnout úroveň Rakouska, pokud budeme šetřit a pokud budeme hospodařit tak, jak bychom měli. Samozřejmě, my jsme tu úroveň Rakouska skutečně dosáhli, ale Rakouska v roce 52, kdy tam řádila UNRA podle Marshallova plánu a kdy tam vznikla současná nejbohatší vrstva keťasů. A jenom uvedu poslední informaci, že v tom roce 52 nebo 53 seděli univerzitní profesoři v nějaké kavárnice vídeňské v ošoupaných šatech, a protože byli chudí, byli to vědci, spisovatelé, zkrátka elita duchovní, a přišli tam nějací dva novodobí podnikatelé v nejmodernějších šatech, jestli by si k ním, jako k té elitě, mohli sednout. A oni se tam na ně tak dívali a říkali, pánové, vaše úroveň peněženek nemůže nikdy dosáhnout úrovně nás, akademiků, byť máme peněženky prázdné. U nás mít nikdy místo nebudete. To je zajímavá situace, která se objevila i u nás, mimochodem. Podívej se, s kým se stýkal nasažený bílej kůň a bývalý popelář Jonák. No přesně tak, ano. Jezdil si v autech, ve filmu hrál, ho tam dáli. Ale jak jsi mluvil o tom, že tady nebyly zákony a skutečně ano, to bylo zneužíváno, upozorňoval na to Karel Kryl, který to viděl a který... A místo břicha. Ano. Klamu. Asi tak, takže popusuneme se. A máme tady dalšího dobráka. Ještě jednu věc. Klause jsem nikdy nevolil, volit nebudu. I kdyby byl jediným kandidátem na prezidenta, tak radši nepůjdu k volbám. Klause, já osobně volit nikdy nebudu. A nikdy jsem ho nevolil. Vladimíre, teď si představ, že ve finále by byl Halík a Klaus. Tak nepůjdu k volbám. Tak to já půjdu. Já bych nešel k volbám, protože to bych jednoho zločince postavil proti druhému zločinci. A to je přesně ten případ jako na Slovensku s Čaputovou a tím Štefanovičem. No mimochodem, tady si v rádiu říkal před časem něco jiného. Já vím, jsem říkal něco jiného, ale změnil jsem názor, protože nejsem dogmatik. Já osobně teď tvrdím, než zvolit jakéhokoliv zločince, tak radši nepůjdu volit nikoho, protože jaký by byl rozdíl mezi Halíkem a Klausem? Já si myslím, že docela velký. Já myslím, že... Myslíš si, že Halík by byl horší? No samozřejmě. Já bych řekl, že Klaus, protože je daleko chytřejší, Halík je blbej. No ale Vyčura nejdou zprávy, no protože je blbej, tak by udělal ještě větší škody. Ale Klaus je chytrý, kupice, podívej se, co udělal s námi, s tou ekonomikou. Já se modlím, že se podaří dát nebo najít člověka, kandidáta na prezidenta, který tyhle ty, teď nemůžu být zprostej, ale tyhle ty zrůdy převálcuje. Tak podíváme se tedy na jednu, dle mého názoru, zrůdu. Obdrží železný kříž Tomáš Halík cílem drsné srandy. Bývalý starosta městské části Praha Koledě Zbyněk Paser se utahuje z českého katolického kněze Tomáše Halíka pro státní vyznamenání, kterému udělil německý prezident Frank-Walter Steinmeier. Halík obdržel kříž za zásluhy první třídy záslužného řádu Spolkové republiky Německo a za zásluhy o česko-německé smíření a angažovanost za spravedlivou občanskou společnost i dialog mezi národy a náboženstvím. Nejvýznamnější žijící Čech, mimořádná osobnost české intelektuální scény, globální akademik, hostující profesor v Cambridge, Oxfordu i Harvardu, sociolog, filozof,
teolog, kněz, myslitel, spisovatel, významný člen protikomunistického disentu, držitel polského rytířského kříže, nositel Templetona, budoucí kardinál, prezident a papež, doktor and doktor Tomáš Halík, za svůj zcela mimořádný přínos o mírový rozvoj Německé říše obdrží železný kříž za zásluhy prvního stupně. Předeslal ironicky ve svém facebookovém komentáři Passer. A v tomto podobném duchu popisuje Halíkovo ocenění dál. Na jeho počest hovoří o vzniku Škody Halík, tedy míněno auto. Říšská společnost Škoda, dislokovaná ve východním protektorátu Bémen und Mérem, se připojuje ke gratulantům a jako svůj příspěvek k oslavám přichází s limitovanou edicí Škoda Halík. Škoda Halík navazuje na velmi úspěšné řady Kamiq, Orlík i předchozí edice Silverline, Blackline und Henline, utahuje si z Halíka Passer. Doplnil, že Škoda Halík bude dodávána v červené barvě s bělobokými pneumatikami a fialovým interiérem. Poprvé v historii chladí přeplňovaný tříválec svěcená voda a ventilační soustava umožňuje provonět interiér vlastním kadidlem, dělá si Passer srandu. Naráží i na to, že Halík před 5 lety v Londýně převzal Templetonovu cenu, kterou obdržel mimo jiné za duchovní činnost v době komunistické totality. Škoda Halík je poprvé v historii protektorátní automobilky dodávána i s velkým přívěsem pojízdnou knihovnou obsahující sebrané spisy otce nositela Templetona, dodával. Tak to bylo jenom trošku odlehčení. Já se tě zeptám, Seni. Dostal ten železný kříž, si tam říkala? Ano, jo? A tam se nepsalo, jestli to dostal s dubovými ratolestmi? To ne, ale připomnělo mi to Háchu. No ale ne, víš, ten německý SSáci a gestapáci a SSáci dostávali nepsali dubové kříže, teda železné kříže s dubovými ratolestmi. Tak jestli mu tam dal taky ty dubové ratolesti. Myslím, že určitě ano. No tak to by mohl dostat teda aspoň stříbrný, zlatý, anebo ty ratolesti mohly být diamantové, jako to dostal třeba Paulus, takže když byl povýšen na feldmaršála. Tak třeba ještě, to ještě dostane. Ještě, že to nebyla říšská orlice svatováclavská. Jako Hácha, ta už není. Ale víš, koho mi ten Halík... Zaprvé si myslím, že na každou svini se už vrazí voda. To je jedna věc. A za druhý si myslím, že Halík je typickým představitelem, podle kterého Hašek ho musel znát, podle kterého dělal feldkuráta Katze. Tomu věř. A tak jako Halíka, já ty víš, jaký já mám na něj názor. A teď jsem si říkala, teď on je to vlastně takový samozvaný šaman české společnosti. No tak, když je tak multikulturní, podobně tak, de facto, ano. On je samozvanec. Není, já jsem zažil. Jestli mi nedávno říkal, že si nenašel nikdy, nebo že se nenašel doklad o tom, že by byl vysvěcen. Já jsem to čet na Nové republice, kdy to psal nějaký teolog, nějaký profesor, který si s tím vdal velkou práci a on udává nejdřív, že byl vysvěcen v Erfurtu v Německu, potom, že byl vysvěcen někde v Polsku, myslím, že jsem v Poznani, ale nikde se v těchto diecézích nenašly žádné dokumenty církevní, které by k tomu nasvědčovaly. A navíc on získal řadu akademických titulů za stále stejnou a jednu a tutéž práci. A to všichni, kdo studovali nějakou vysokou školu, vědí, takže dneska, když je to třístupňové, že jo, bakalářská práce, magisterská, doktorantská, takže nesmí být stejná. A on v 5 případech podle toho teologa, jméno mi vypadlo, našlo by se to tam někde, tak on v 5 případech používal stále tutéž a tutéž jednu práci. Teď nevím, jestli to byl Jelínek, nebo odčetla jsem. Ano, ano, já, jsem teď to, ty jména mě vypadávají, já spíš si to musel podívat, ale je to na Nové republice, je to dohledání.
V další zprávě se podíváme na skutečně závažnou věc, protože sídlo OSN je v New Yorku. A to je problém třeba pro ruské delegáty, kteří nedostanou vízum. Na tuto problematiku se teď podíváme. OSN vysvětlila závažnost situace s vízy pro Rusy. Situace s neudělením amerických víz představitelům ruské delegace má přímý dopad na fungování institucí OSN v New Yorku, oznámil to mluvčí generálního tajemníka OSN Antonio Guterres Stefan Dujarric. Informovala o tom agentura TASS. Jsme v neustálém kontaktu s orgány hostitelské země a snažíme se vízové problémy vyřešit. A generální tajemník se tomuto tématu věnoval osobně, uvedla agentura jeho slova. Dujarric také zdůraznil, že je velmi důležité, aby byl tento problém vyřešen, protože to ovlivňuje, jak bude OSN fungovat. Skutečnost, že OSN v této záležitosti podporuje Rusko, byla oznámena 16. října. Tehdy to uvedl samotný generální tajemník organizace. Dříve zástupce stálého vyslance Ruské federace v OSN Gennadij Kuzmin prohlásil, že ruská delegace na valném shromáždění OSN nezískala celkem 18 víz do USA a nemohla se z tohoto důvodu účastnit akcí 74. zasedání. 24. září ruský senátor Konstantin Kosačov oznámil, že jemu a 9 dalším členům ruské delegace nebyly USA sto udělit víza včas. Moskva považovala kroky Washingtonu za pobuřující příklad neúcty vůči členům OSN. Ministr zahraničí Ruska Sergej Lavrov vyzval k převedení všech mezinárodních událostí z USA na stabilnější místa. Takže Vladimíre, co ty na to říkáš? Tak za prvé, musíme se tady uvědomit. Tady se o tom nemluví vůbec. Jistě nemluví, ale já bych rád uvedl ještě jeden fakt, který málo kdo ví. Jestliže víte, vážení přátelé, jak je placeno OSN, 70% všech nákladů na provoz OSN, myslím budov a tak dále, platí Spojené státy. Svět jenom zbytek. To bylo uvedené na nějaký ročence. A podle toho to tak vypadá. Protože ať je tam předsedou OSN kdokoliv, tak si tohle to musí, tak si toho je vědomen, nebo vědom, a OSN se chová k Američanům podle toho. Vzpomeňte si jenom, že kolik válek vyprovokovaly Spojené státy bez toho, aby podle charty OSN k tomu dostali mandát Rady bezpečnosti, včetně bombardování a napadení Jugoslávie. A nic se nedělo. Nic se neděje. Žádné řvaní OSN, že to je nepřístojné. Podívejte se, když byla válka mezi Argentinou a Anglií o Falklandy. Angličani říkají Malvíny. Tak co dělalo OSN? No mlčelo. Když před válkou vznikly díky prezidentu Wilsonovi Spojené národy, tak Hitler z nich potom vystoupil a vystoupili z nich i Spojené státy s tím, že si nenechají do ničeho nic kecat, říkají oba dva státy. V současné době tam mají největší hlasy zastoupení asijské a africké země. A ty, které opravdu v podstatě hýbají ekonomikou a trhem, tak jsou přehlasovávány právě těmito zeměmi. Já osobně se domnívám, že stejně jako před válkou, před druhou válkou, ztratili Spojené národy svůj význam, tak v současné době už ztratili jakýkoliv význam, ztratilo OSN, tedy Organizace spojených národů. No zase na druhou stranu, Vladimíre, díky tomu, že tam je takhle velké zastoupení, třeba Afriky a tak dále, tak díky tomu se dostala Venezuela, tedy její zástupce, do Rady pro lidská práva.
což se tedy Americe hrubě nelíbilo. A když mluvíš o tom podporování, zřejmě OSN málo drží ústa, protože ta situace, tak jak jsem to četla před několika dny v OSN, co se týká financí, je tak zoufalá, že Američani přestávají platit, že již nemají ani na výplaty svých zaměstnanců. Ano, ano. Takže tak to vypadá s OSN. No tak budou zřejmě tak dělat jako zadarmo. Bude no to nebudou dělat zadarmo, funkce. Měli by to čestná, ale takhle ještě k tomu, k té Venezuele. Uvědom si jednu věc, tam je myslím, že 5 států, které mají právo veta. Spojené státy, Velká Británie, Rusko, Čína a teďka myslím, že i Indie. Ty mají ty největší státy, ty mají právo veta. Kdyby nechtěli, tyto státy mohou zavetovat a stačí jedno veto a padá to. Kdyby někdo z těchto států, které mají jejich právo veta, chtěli zablokovat členství Venezuely v tom výboru pro lidská práva, tak by to udělali. Ale musíme si uvědomit, že to bylo jenom divadýlko. Zaprvé to podpořili Venezuelu všechny africké státy, za druhý tam byli 2 kandidáti, tam měli být zvoleni a protože tam byli jenom Venezuela a ještě jedno, někdo, myslím, Brazílie, tak by to nemohlo být, protože tam musel být ještě jeden aspoň, tak se rychle přihlásila Kostarika, jo, na to členství, i když o to neměla zájem, aby to vůbec mohlo být prohlasované. A samozřejmě Brazílie dostala 156 hlasů, Venezuela dostala 94 hlasů, no a ta Kostarika, která byla do počtu, dostala 62 hlasů. Takže se to bylo úplně jasné, ale znovu opakuji, kdyby se to Američanům nelíbilo, nebo kdyby se to nelíbilo třeba Číňanům nebo Rusům, no tak to vetujou. Tak Američané odešli, že? Američané tam dostali na práskáno, takže... Nestačili ne, to. No, ale... Takže to je všechno jenom domluva. A druhá věc, jestli pak víš, kdo je předsedou Výboru pro lidská práva OSN? No, Saudská Arábie. Saudský princ, ano. Tam, kde se nejmíň na světě dodává. Je to přímo Saudský princ, je to Saudský princ. Je to vedení Saudské Arábie. Uvědom si, těch saudských princů, to je rodina, která má 200 princů různých. Ten a tohleto. Tam se jich urodilo, těch princů. No a ten jeden princů taky dělá tohle toho předsedu, že jo? Tak my už přetahujeme, mám tady ještě další, ale no, protože jsme hodně rozvedli některé domácí záležitosti, ale tak, takže jsme to trošinku... Ale ty budeš mít teďka zprávy stručnější o tom. Přesně tak, právě proto jsem se věnovala domácím zprávám převážně, protože na vás čekají, vážení milí posluchači, ještě zprávy od Terezy Spencerové, tedy její nedělní ranní kávička. A potom je tam článek, který jsem načetla od profesora Oskara Krejčího, našeho hosta a také milého kamaráda, který je skutečně ten pohled na události Sýrie, Turecko, Amerika, Rusko a tak dál, je trošku jiný, než tak, jak to čteme ve zprávách. Je to člověk s velkým rozhledem a myslím si, že je to velice zajímavý pohled. Konfrontace. Takže názoru. Je to úplně jiný pohled, pohled, kdy je to člověk, který je fundovaný a zná tu problematiku z toho nadhledu, takže se ten pohled trošku liší od toho, co my tady slyšíme. Jinak já osobně považuji Oskara Krejčího za jednoho z vůbec z nejchytřejších lidí v republice u nás, protože je to vidět z jeho knih, které píše mu, jestli chcete, tak se dá sehnat jeho kniha, teď mu udělám trochu reklamu, Geopolitika ruská, a je to od vzniku vůbec ruského státu v historii, přesně rozpracované, a můžu říct, že i když je to politická, politologická kniha, tak jsem ji přečet jedním dechem, nemohl jsem se od ní utrhnout a dozvěděl jsem se o této zemi tolik a tolik věcí, které jsem vůbec netušil. Je to opravdu velice zajímavé. Například téma. Poslední věc. Jestli pak víte, že když se měl rozpadnout Sovětský svaz, ve všech sovětských republikách proběhla referenda. A ani v jedné zemi, ani v té Ukrajině,
to referendum nevyhrály hlasy pro odtržení se od Sovětského svazu. Ani v jedné, ve tři, a jsou tam čísla uvedena, všechny země z tehdejšího Sovětského svazu tam chtěli zůstat. Jenomže vládcové, nebo ti, co se dostali k moci, tak ti rozhodli jinak. A Sovětský svaz se rozpadl proti vůli všech občanů Sovětského svazu. Tak když seš u toho rozpadu, tak Gorbačov v současné době poslal do Kremlu dopis, kde se vyjadřuje k současné situaci a dává tam jakési rady a byl tvrdě skritizován, protože Rusové ho mají plné zuby. On tam nesmí do Ruska. Takže asi takhle. No, když on žije v Americe. Toho rozbíječe Sovětského svazu. On tam nesmí. Vážení a milí posluchači, to je od nás dneska všechno. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou. Naslyšenou.